Tak dobrý den, stojíme u portfolia řepek společnosti Limagrain, které jsou prezentované zde na polním dnu. Bohužel musím konstatovat, že nejsou v té ideální vegetaci nebo v ideálním vzrůstu, tak jak je dnes, teď v téhle chvíli potkáváme na běžných polochách. Takže stojím u kratšího porostu, než jsem já, což není obvyklé v této chvíli, ale nicméně. Máme tady zastoupení hybridních odrůd Arzenál, Astronom, Alicante, našeho nováčka letošního, Plasmodiophora rezistentní hybridní odrůdu Andromeda a nováčka liniovou odrůdu Arabella. Já za zády mám hybridní odrůdu Astronom, která je po loňském roce vlastně poprvé otestovaná na běžných plochách, nebo se testuje na běžných plochách a je to naše loňská novinka. Astronom se velice dobře zapsal v průběhu loňského suchého ročníku 2015 svými výnosy. Skončil na krásných pozicích, konkrétně na druhém místě v pokusech Svazu pěstitelů zpracovatelů olejnin v Ačkovém sortimentu za celou republiku, stejně tak v pokusech pana profesora Vašáka, kde se vlastně podělil o prvenství s výsledkem 5 tun, a to mluvím, prosím vás, o průměru všech lokalit, které byly panem profesorem Vašákem vyhodnocovány, 8 lokalit v České republice. Astronom je specifický tím, že zakládá po velmi razantním nástupu do vegetace na podzim velmi intenzivní kořenový systém, který ho dobře startuje a dobře vybaví pro zvládnutí závěru vegetace. A není tedy tolik závislý produkce semene na výsledné HTSC, ale především na počtu semen a počtu šešulí na metr čtvereční. Opticky, když bychom vzali detailní pohled na porost nebo detailní záběr, tak byste viděli, že i teď je vidět optický rozdíl v hustotě počtu šešulí, jak člověk zhlédne porost oproti třeba vedle stojící artoze. Takže co bych ještě doplnila, absolutní novinkou, jak jsem zmiňovala, v tom hybridním sortimentu je hybrid Alicante, takže podívejte se na jeho výsledky, na jeho úspěšnou registraci pouletou na Uxusu. Podívejte se na to, jak vládla mezi liniovými, ale i hybridními odrůdami výsledky Arabella. Tu vám vřele doporučuji, pokud jste pěstovali naše linky a stále se chcete liniových odrůd držet, ale vřele vám vedle Arzenálu chci doporučit právě hybridní odrůdu Astronom z hlediska toho, jak se chovala v loňském nestandardním, pro řepku nestandardním roce.